protože ze začátku jsem pomalu. Bál jsem se, že mě něco v těch žilách bude vařit a že budu mít nějakou tu Kesselnovu nemoc nebo tak něco. No prostě bubáci. Jenže pak už jsem ten ventil dal úplně naplno a jenom jsem si zacpal uši. A proti tomu hluku, protože jsem nikdy neměl. A pochopitelně jako pankáč tlumiče. Takže to řvalo, ten proud vzduchu, to syčelo. Zvláště v tom sudu se to rozlíhalo. No a tak to burácelo. Moje bubínky mi vlály v tom větru, jak americká vlajka na měsíci. No, mělo to takový zvláštní kolaterální vlivy. Protože jak jsem byl zevnitř natlakovaný, tak mi z těch útrop vycházel vzduch normálně. I když jsem nedýchal, tak ze mě tak jako vycházel, jako když si rýháte. Tak ten vzduch, už když jsem byl vylezlej z té komory, jako jo, že to mělo takový zvláštní doprovodný efekt. Se ty vnitřní tlaky nějak srovnávaly. No musí to být hrozně zajímavý. Zabývat se s tím dopodrobna. Ale nepříjemný to nebylo. Nic mě nebolelo. A soustavným zrychlováním těch procesů opatrným jsem se dostal až do chvíle, že jsem z té atmosféry a něco jsem vyprázdnil ten vzduchojem za 3,5 minuty, myslím, že do 4 minut, no. To burácelo ten tlak. Já jsem vlastně nemohl ven, protože dveře se otevíraly dovnitř a ten tlak, ty dveře vlastně utěsňoval, jo, rval je do toho těsnění. Takže vždycky jsem slyšel, jak se celá ta štoudev s tím vrzáním natlakovala. No, vydávalo to zvuky teda, že jak ten kov pracoval a dal jsem si tam obruče, protože jsem měl lufta, že mi to bouchne. Ale nebouchlo. No, kecám, nakonec bouchlo. Dna mi bouchly tím cyklickým. Tlak to nezničil, ale ta cykličnost toho namáhání, to prostě tam zpátky. Jak se to vybulovalo, tak mě tam praskl svár a začalo to syčet. No, o to nešlo, že to syčí, ale ono to při tom syčení pískalo, jako píšťalka, takovým vysokým, hnusným hlasem. A no, kluci mě utekli, křičeli, že to bouchne. A já jsem samozřejmě zastavil přívod tlakového vzduchu. A ukončil jsem seanci. Ona byla vlastně u konce už. A tak jsem potřeboval ještě 2 seance s tím syčícím vzduchojemem dodělat.
Zacpal jsem to silikonem, tu díru, ale ucházelo to stejně dál. Jak se to hejbalo. Spočítaný to bylo dobře. Zešroubovaný taky. Ale to cyklické namáhání toho plechu způsobilo, že to prasklo. Jo? Takže tam zpátky, tam zpátky, tam zpátky. Jo, to bylo to. No, už jsem to nechtěl spravovat, rozřezal jsem to flexou. Vyhodili jsme to ven oknem. A sranda byla, že si to ještě předtím oměřil. Ten můj známej, ten kamarád, jak si postavil tu repliku vlastně. A Nautilus skončil. Nedal se nic dělat. Takovej byl osud. Postavil jsem si 2. Podle borců z toho Weizmannova institutu v Tel Avivu jsem zjistil, že všechny vnitřní orgány, včetně krevního řečiště, dokáže oxygenterapie, vysokotlaká oxygenterapie, změnit za 14 dnů používání. A tak jsem do toho chtěl jít. Postavil jsem si vysokotlakou komoru. Nautilus 2. A tentokrát už je to klasický ležatý vzduchojem s dnama, který jsou na to určený, s patřičnou tloušťkou plechu, pěkně svařený, poctivě a dobře, kvalitně, ze silného plechu. A dovnitř se dostanu na plno výsluh a na lůžku tam položeným. Jenom musím dodělat ještě dechací ventil. A moji kluci mě tam vevnitř zašroubujou rázovým utahovákem. Klasická příroba, tuším, že 16 šroubů silných jako prst. Natěsnění pěkně. Mě zašroubujou, nechají mě tam kysat. Dlouho, budu tam 2 hodiny. A zase mě vyšroubujou ven. Jo, no jinak prostě ty 3,5 atmosféry nepřekonám, to je jasný. No, nechci překonávat, stačí mi. Ze začátku to budou 2,5 atmosféry a pak půjdu na 3,5 atmosféry, nebo aspoň 3. No, Izraelci měli taky 3. A staly se i zázraky. Takže chci to vyzkoušet. Možná budu první, já nemám od koho odpisovat. Jestli někdo máte zkušenost s vysokou tlakou, hyperbarickou oxygenterapii, napište mi. Budu velice rád. Ale pochybuju, že bych měl tolik štěstí v životě. Jo, že bych mohl opisovat. To ne. To se mi asi nepoštěstí. Takže bude to akce a la Gagarin. Nedá se nic dělat. Jo.
Pak vám napíšu, když to přežiju, jak to dopadlo. Nebude to hned, protože ten dechací ventil, sám to neumím. Musím si na to někoho zjednat. Nějakýho instalatéra. A bude to jeden jediný ventil, který dokáže napustit kyslík otočením a otočením do opačné strany vypustí ten vzduch, co vydechnu. Nádech, výdech, doprava, doleva, doprava, doleva. Takhle bych to nějak chtěl. Nechci přehmatávat. To je na pepinu. Jo, lehnu si na záda nebo na bok a budu směle dýchat. A protože to bude vysoký tlak, tak si nedělám iluze. A opravdu to ponořování může trvat 20, možná i 30 minut. Na vypouštění, musím být opatrný ze začátku, protože z toho vysokého tlaku bude to jízda. Každopádně. A všechno na pankáče. Protože nemám od koho opisovat, to je blbý. Chtěl bych, ale nemám. No a když se zeptáte doktorů, tak si tě ťukají na čelo, jestli jsem nespadl z Marsu nebo z višně. No, tak to je. A je to blbý, že ty autisti a duševně choří mají strach těch uzavřených prostorů. Ale představte si, že jsme chtěli postavit vysokotlakovou hyperbarickou místnost. Normálně 2 metry na výšku a nějaký okýnka, židličku, stůl, na stole, tam prostě je ventil, budete si dejchat do masky klidně nebo jak. Jo, ale prostě, aby to připomínalo trošku místnost, protože ty autisti a tihleti duševně postižení, oni mají z těch uzavřených prostor strašnýho lufta a já se jim nedivím samozřejmě. Protože poprvé, když jsem vlezl do hyperbarické komory, do toho sudu a promluvil jsem si tam, jestli nejsem pitomej, tak jsem se řechtal. Sám sobě. No, stálo by to asi 1 milion, ta místnost. Na ten vysoký tlak. Na těch 3 atmosféry. A rozhodně by to nebyla žádná laciná akce. Bylo by to drahý jak čokoláda. Musíte mít rám, který opláštíte. Jo? Takže všechno to pořádně provařit, svařit. Není to prdel. Nejraději to někde zazdít, aby se ty tlaky podržely. No to je jedno. Nejraději bych to zabetonoval.
tu plechovou místnost do betonového bunkru. To by mělo efekt. To by bylo dobrý. Vlastně jo, proč by ne? Domíchávač to. No, to by šlo. Jako armaturu, armovaný beton, pěkně ho svařit, zamotat. Jo? To není špatný nápad. Teď mě to napadlo, teď. Volně stojící kostku. Někde postavit. A vlastně tu svařenou plechovou kostku s těma dveřma, musely by být silný dveře, tak otevíratný taky dovnitř, tak bychom zabetonovali do toho betonu ze všech stran. Jenom díra na dveře a to by bylo všechno. To není špatný nápad, Hergot, že mě to nenapadlo dřív. Kloudný beton, kloudná armatura. Jo, ty vole, to je cesta. Dobrá. Jo, kde jsme to skončili? Chtěl jsem se teda podělit o svoje zážitky s hyperbarickou komorou. Vlastně mám postavenou další komoru, která mě bude léčit další chronické nemoce. No, třeba ledvinovou dysfunkci a tak. Musím bojovat, musím to zkoušet. Nechci to nechat bejt. Chci hledat cesty. A vím, jaká je kurvárna cukrovka. A vím, jaká kurvárna jsou záněty, které se nedají zvládnout. Jo. Nedá se dělat nic. Jste unavený, zničený. A bez jakékoliv jiskerky naděje. Vím to. Zažil jsem to. Takže hyperbarická komora. Tram teda dá. Takhle to funguje. Nezapomeňte. Kdo chce, hledá způsob a kdo nechce. A hledá důvod. Hele, ať vám, mějte se dobře, ať vám dupou králíci a čau.